oficiálních stránkách Pet Simulator X existuje oddělení na nahlašování podvodníků. Narazil jsem na podvodníka, co mám dělat? Podvodníky můžete nahlásit s důkazem, nejlépe videem s viditelným uživatelským jménem na našem serveru Discord. No já tady přece mám jednoho podvodníka, o kterém mi hrozně moc lidí psalo, takže v tomhle videu na něj získáme co nejvíc důkazů a potom to pošleme moderátorům téhle hry a uvidíme, jestli dostane ban. Takže mu dáme trade. Pojď za mnou do Jít Pet. No co, ok, ok, tak jdeme na to. No a prej, že ptají tenhle podvodník, vám bude nabízet nějaký falešný vylepšení Jít Pet, protože to je nový, takže na to asi hodně lidí skáče, proto mu tady dáme trade a zeptáme se ho, znáš nějaký vylepšení do Jít Pet? Co, ano, je to easy, normálně za to chtěl Kemi, to by to dám za free tu radu. Napíšu mu dobře, takže píše takže, jako první potřeba, abys přeskočil kontejnery, budou tam dvě postavy a u nich klikni na E, je to easter egg, napíšu ok, dáme to zkusit jo. Já tady jenom teda musím tady tyhle kontejnery, no tady to může být vlastně kdekoliv. Ok, to tady fakt teď děláš si srandu. Ok, tohle jako je upřímně extrémně přesvědčí, protože bych našel takový easter egg, když klikám Ečko, nic tady neděje, což je asi teda ten skem, ale nevím, jak je to úplně skem. Dáme mu ta trade. Jemu teda píšeme, ok, udělal jsem to. Dobře, je to skoro hotový. Odemčil jsi si tím speciální vylepšení. Musíš jít do giftu a giftnout jakýhokoliv Hugena upgrade Jít a Pet. Dostaneš pětkrát tak silný hody. Tak mu napíšu, omogy díky. A že tady to jsem se teda celý natočil. Pokud se trošku hloupější, tak vám dojde, že když prostě pošlete na nějaký random gift upgrade Jít a Pet, to jako vás, že vám to neupgrade na tady tuhle minihru, ale prostě, že přijdete o Hugh, že? To je nějaký profil, který on si pojmenoval takhle, aby vypadal legit, no a tak to tady třeba já můžem poslat. O ne, to bolí, už jsem poslal toho Hugh, že vidíš, tady mám jednoho míň, o ne. Já mám ta trade, co je už můžu trade, fail to send trade request, unknown, what? Kámo, děláš si srandu. Ok, tak tohle to byl ultra scam, on už mě ani neodpoví, vtf. No a my teda ještě, aby jsme teda zkontrolovali, jestli jsme ráno dostali scam, tak si tady vytáhnu teda nějaký svoje Hugh, který ještě mám. A zjistíme, jestli no ta vyšší power, mám podle mě úplně stejnou pořád, mám pořád 172 milionů, podle mě jsem měl vždycky úplně stejnou, takže jako jsem si moc nepomohl, uvidíme se, máme rekord, jestli máme rekord, tak by to nemuselo být skem, ale co si budeme, asi to 100% skem bude. Pojď, pojď už 2 miliony, já chci víc, 2,5, o, 2,5, yes, yes, a mám už asi nic, 2,5 milionu, ukáže to rekord? Není to rekord, takže já si myslím, že jako pětinásobek jsme určitě nedali, když tohle ani nebyl rekord, protože tohle je takový můj normální hod. Takhle jako extrémní muziku za to, že má koupený můj merch, děkuju za to, že má můj certifikovaný flex merch, tak mu napíšem, tady máš za merch. Dám mu tady exkluzivního Atlantin Stingraye, nějakýho Crystal Doga, to už má hodnotu 5 bilionů gemů a dáme mu nějaký vajíčka, protože každý má rád vajíčka a dáme redy. Jo a pokud tak chcete dostat takovýhle krásný gifty, tak určitě skupte certifikovaný flex merch, anebo aspoň ten základní flex merch. Já ho teda zkusím ještě někde kontaktovat, takže uděláme to, že se tady lídnem. Jo dobrý, on je online, on chtěl skemovat dál, ok, se mě musíme připojit. No tak abyče giftnu dvojnásobek toho, co mi giftete do giftu, naspět. Já giftnul Huge, kdy mi dáš dva. Ne, to je Ježíš Maria. Ok, počkej, to se musím natočit. Večer. Zatím sbírám gifty, večer to všechno pošlu. Ti nic nedá. A to je ještě můj fanoušek, kámo, ten už byl v několika videích. Ne, ne, kámo, proč můj fanoušek je zrovna. Ježíš, to je asi nějaký. Ach jo. Dáme tady Kubovi narozenýmu. Trade. Protože mu on tě podvedl. Smutný smiley. Fakt. Jo. Já doufal, že dosranu New Huge. To byl můj jediný. Ach jo. No víte co, protože. Ach jo. On je fakt, měl lidi, tak mu tady dáme Huge cupcakea. Ať už si to nestane. Nestane fakt. Ok, já fakt doufám, že se mu tady tohle už nestane, napíšeme mu. No a když se nějak přemýšlím, tak jak tady pořád spamuje, že giftu dvojnásobek toho, co mi giftnete do giftu naspět, tak bychom prostě mohli poslat gift a uvidíme, jestli to bude skem nebo ne. A když tak, to taky můžeme rovnou poslat jako důkaz, aby ho zabanovali. No a jo, to je úplně jako easy. Ok, no teďka teda dáme poslat ten gift tady tomuhle skamerovi, giftnu dvojnásobek toho, co mi giftnete do giftu zpět. Víte co, nedáme mu toho moc, protože není potřeba na to, aby jsme ho usvědčili, mu tam dávat toho moc. A pošleme mu teda něco takového jako napůl hodnotného, něco, co má jako dobrou hodnotu, co má takovou solidní hodnotu. Capybara 3 biliony gemů, podle mě už to je jako celkem dost, jo, 3 biliony gemů jenom tak někomu poslat, takže to tady pošleme a uvidíme, jestli má dvojnásobek zpátky. Dvojnásobek pošlu večer, schválně, počkáme na večer a uvidíme, jestli něco pošle. Jo, teďka je léto, takže nebudu lhát, už teďka skoro je večer a venku je pořád světlo, ale počkám nějaký 3 hodiny. Za 3 hodiny bude 6 večer a to potom zjistíme, jestli to já poslal nebo ne. A jo, podle toho si tak zařídíme a pošleme. Uběhly teďka asi 4 hodiny, já jsem tu hru vyplou, no a teďka se teda podíváme zpátky na spawn. Půjdeme se podívat do tady, do giftu. Zajímalo by mě, jestli mi přišel ten dvojnásobek od toho Asixe. Tím pádem mi měl poslat nějaký dvě exkluzivky, protože já jsem mu poslal jednu. Uvidíme, jestli tam nějaká exkluzivka bude. A je tam, prosím. Ne, není, je tady. Počkej, Moky.
ne, to je nějaký offer, ukáž. Trochu to proskrolem, třeba to někam spadlo níž, ale trošku se bojím, že to tady prostě nebude. Scrolluju, tady je nějaká jiná, tady nějaký Sizzlelife plus friend, OK. Čau pokeci, mz, to nevím, co znamená. Hippomelon, 1 bilion gemu, doodle parrot, kámo, I have your merch. Co tady hezký gifty od vás, ale nikde tady nevidím gift od toho Asixe, takže asi to byl podvod, co se jako dalo čekat. Ne, nikde tady není, hele. Děkuju všem moc za gifty, tohle jsou, teďka jsme prošli, nejsou, není tady, i tady, tohle jsou všechno free věci, takže děkuju moc. Uvidíme, kolik nám to dá, skvělně bilionů. To je 34 bilionů jste mi dohromady poslali, tak to děkuju extrémně moc. A i nějaký další gifty, co já už ani nemám pomalu místo na ty pety. Ale to, že nám nic nepřišlo, můžeme využít právě do toho nahlášení. Takže teďka půjdeme to nahlášení udělat. Discord Big Games máme tady. No a na to, aby jsme ho mohli nahlásit, tak si musíme zaplatit speciální Secret Club, což teda mě hodně bolí, ale stojí to 3,99 za měsíc. Nikde jsem nic ne... Tyjo, to stojí ještě, tomu je tam daň. To je bez daně, děláš si srandu. Ne, ok, tak tohle mě hrozně bolí. Ach, ok, ale pro video to musíme udělat jenom kvůli nahlášení. Takže za $5 teďka kupuju předplatný, jenom abych mohl někoho nahlásit. Předplaceno, ok, už jsem si to koupil, ježišmarja. Takže teďka tady mám nějaký secret věci. Já doufám, že já nevím, jestli tohle můžu ukazovat, ale... Snad jo. Ve Secret Clubu je jenom 328 lidí celýho pet simulátoru, takže se cítím celkem jako VIPčko. A máme tady nějaký ty. Tohle je přímo od pet simulátoru, jakoby, takže tady máme nějaký speciální věc. To je giveaway. To je celkem cool. Teď, když máme tu VIPčku, tak si tady uděláme ticket a měli by se k nám hodně rychle dostat. Takže tady dáme, co potřebujeme pomoct, všem I got scammed. Takže teďka tady už máme nějakého reálního moda, který by mi mohl pomoct s tím tady tohle člověka zabormat. Takže uvidíme, jak teďka půjde. Teďka jsem mu napsal, tohle je celý anglicky, takže vám to budu překládat. Teďka jsem mě teda zeptal, jestli jsem tradoval s svýho peta s ním. A tady jsem mu napsal všechno, co se teda stalo. Napsal jsem mu, že jakoby píše do chatu, že posílá dvojnásobek toho, co mu jim pošlem. A napsal jsem mu, že takhle ukradl víc lidí, což ukradl mě a nějakého toho mýho fanouška. Dál jsem mu napsal, že mluví o tom Easter Eggu, že jste silnější vít a pet a že takhle skemnul, že takhle skemuje Huge. Uvidíme, co mi to napíše. Zkusíme tady tohle fakt člověka dostat, aby dostal ban. Uvidíme, jak to půjde, hele. Uvidíme, co mi na to napíše tady tenhle mod. Doufám, že mi napíše něco jako solidního. Teďka jsem tady chvilku psal s moderátorem přímo Pet Simulator X a řekl mi, co se musí stát, aby dostal tenhle člověk ban. Takže se tady rychle podíváme. Zkusím se k ním připojit ve hře, ale zaměstnanci nemohou obnovit ve hře předměty, protože nemáme nástroje. Takže v podstatě mi řekla, že s tím nemůže nic dělat. Když říkají takové věci, ne vždy lidem věřte. Obchodujte s lidmi, které znáte a kterým věříte. Takže mi prostě řekla, abych se dával pozor a že s tím nic neudělá. Ale já jsem se tak nenechal, já jsem řekl, už to vím, můžete si s tím pomoct, ale já jsem hodně ztratil. Co budeš dělat, až se připojíš? Ona. Záleží na tom, co dělají. Děkujeme, že jste nás oslovili. Co by musel udělat, aby dostal ban? Porušit pravidla, anebo tradovací pravidla. Pokud vám už nemůžu nic pomoci, tento ticket lze uzu. Takže přesto, že jsem jim poslal screenshoty a mám spoustu dalších důkazů, že tenhle člověk doslova skemuje, tak moderátoři z Pet Simulatoru tím nic nedělají. Ještě teďka tady zkouším teda. Poslá mi tady pár pravidel, který nesmí hráč Pet Simulatoru porušit, jinak může dostat ban. A to je netradovat předměty z Pet Simulatoru za předměty z jiných her. Když se to pojďme takhle v Pet Simulatoru, tak řekněme, že bych se tady třeba že bych se s někým domluvil, že mu prodám Huge, že mu ho prostě tak pošlu v tradu a on mi za to dá v nějaký hře nějaký jiný silný předmět. Takže to se nesmí. Nesmíte tradovat prostě různý předměty z různých her mezi sebou. Další věc, co nesmíte, je žebrat za itemy zdarma nebo za trady. Tohle si myslím, že tenhle člověk dělá, že on žebrá doslova o nějaký věci a že teda se to pošle dvojnásobek zpátky, ale přijde mi to pořád jako takový žebrání, takže to by se teoreticky dalo uznat, ale tady je to takový jako hodně těžko říct, kdy žebrá člověk a kdy ne. Další věc je, že nemáte psát dlouhý slohovky, OK, to nechápu, co to je sakra za pravidlo. Máte tradovat ve správných channelech, to znamená, že máte tradovat pomocí tady tohle a ne si tady psát do chatu pro všechny a psát si tam o tom, co za kolik vytradujete, to asi dává smysl. A nemáte se snažit prodávat věci z her za robuxy, to taky dává smysl, že prostě by se mohlo stát, že by jsem si řekl, no tak já tady Peťákovi 2014 vyměním prostě Huge Enchanted Deera za 100 robuxů a jo, to je zakázaný taky, takže tyhle věci jsou zakázané. Bohužel to nikdo z těch, to ten podvodník ani jednu z těchhle věcí neudělal. Já to nechápu, tady ti moderátoři jsou prostě úplně nejhorší a kvůli právě moderátorům je ten Pet Simulator o tom tak špatně, jako je, proto je tady tolik podvodníků, protože já jim můžu poslat všechny důvody pro to, proč někoho zabanovat v téhle hře, ale on ten člověk i tak nedostane ban, protože
že oni prostě za podvody ani nebanujou. To je úplně nejhorší support, co jsem kdy v jakýkoliv hře viděl. Kdyby se tohle stalo v jakýkoliv jiný hře, abych jim poslal všechny důkazy s tím, že mě okradl, tak oni s tím prostě něco udělají, ale v téhle hře nic. Takže jsem zaplatil $5 úplně zbytečně. No, takže abych to zakončil, tak mi tady prostě řekl, nevěř všemu, co lidi říkají ve hrách. Dávejte odběr na ten kanál, pokud chcete, abych se tímhle víc zabýval, aby se mi podařilo někoho zabrat. Čau.